Dobrý večer, dámy a pánové. Zdravím vás na cestě z Moravy do Prahy. Řídí opět moje žena, tak když budou zase vám lepší věci psát, že je ohrožuju a že by mě měli dát pokutu 1 000 000 korun a sebrat řidičák do smrti, tak jenom abyste věděli, že opravdu já neřídím, sedím na místě spolujezdce, akorát mobil to bere zrcadlově, takže tady si můžete přesvědčit. Každopádně, proč dneska vysílám, ten hlavní důvod je, protože nás čeká druhé kolo senátních voleb v pátek a v sobotu, tedy zítra a pozítří. Já jsem napsal článek před asi 3/4 hodinou, který se týká Jeseníků, a když vidíte tu činnost, tu nemohoucnost současné vlády, která absolutně kašle na ty lidi, kteří jsou tam pořád v zoufalé situaci a kteří už zmizeli z předních stránek našich webů a z našich novin, protože je zaplnili Piráti a jejich naprosto nepodstatný odchod lidí, kteří jsou jednoznačně páté kolo vozu, a zase jenom vidíme pražské politikaření místo toho, aby se myslelo na lidi na Moravě. Já jsem bytostně přesvědčen, že kdyby takhle byla vyletá Vltava a týkalo se to Prahy, tak pořád se budeme bavit jenom o těch povodních a o těch následcích, o těch škodách, které to způsobilo, ale protože to postihlo lidi v Jeseníku a na Jesenicku, tak vlastně jsou úplně stranou veškerého zájmu a je to nestoudné, jak ze strany našich médií, tak ze strany zejména naší vlády. Víte, ti lidé, tak jak už jsem říkal ve svém předchozím živém vysílání, mají obrovský problém s tím, že nemají dostatek informací, ale mají obrovský problém také s tím, že nemají žádnou odbornou pomoc. Oni jsou v naprosto zoufalém psychickém stavu. Vemte si, že vlastně všechno, co jste budovali, tak vám odnese voda a během chvíle máte prostě všechno pryč a vůbec nevíte, co s vámi bude. Mnozí lidé tam jsou v depresích a vlastně není nikdo, je tady není, kdo by se o ně odborně postaral a pomohl jim. A vláda opravdu myslí jenom sama na sebe, řeší prostě svoje vnitřní problémy. To, jakým způsobem Petr Fiala vyhodil Bartoše, to je prostě buranské, to se nedá jinak nazvat, to nemá vůbec s kulturou politiky nic společného. A oni se jenom soustředí sami na sebe a na svoje korítka a absolutně kašlou na ty lidi, kteří jsou tam ve zcela zoufalém stavu. Já bych chtěl ještě jednou poděkovat všem dobrovolníkům a zejména hasičům, kteří tam makají od rána do večera, ti lidé už jsou opravdu na pokraji sil a té pomoci se jim tam téměř nedostává. Místní mi říkali, že Petr Fiala tam přiletěl den po povodní vrtulníkem, v obleku, v lakýrkách, v kravatě, vyfotil se, odjel a už o něm nebylo vidu ani slechu. Petr Fiala se vyfotil ve flanelové košili s přepravkou a teď už je činí někde prostě v New Yorku na OSN, na valném shromáždění. Prostě ti politici jsou pokrytci, přetvařují se, o ty lidi jim absolutně nejde, jenom se tam chtějí zviditelnit a to je absolutně všechno. Já samozřejmě nemám tu kapacitu pomáhat tam svýma rukama, ale budu se snažit pomáhat alespoň svým mozkem, protože mnoho lidí samozřejmě řeší vztahy s pojišťovnou a to, co v podstatě budou řešit dále z hlediska svých majetkově právních poměrů, takže v rámci toho udělám, co budu moct, logicky zdarma pro všechny, ale nechci prostě tohle tady ani promovat. Spíš mě obrovsky mrzí to, že ti lidé z té vlády prostě se absolutně vykašlali a jakákoliv informační, psychologická pomoc, to, co třeba v Polsku úplně běžně funguje, tak tady u nás ani vidu, ani slechu, úplně beze stop. Já myslím, že je nejvyšší čas, abychom skutečně se dokázali navzájem propojit a v tom druhém kole senátních voleb tuhle vládu znovu už snad definitivně poslat ke dnu. Podívejte se, minulý týden ty volby, co to způsobilo. Tahle hluboká vládní krize, největší vládní krize za celou dobu toho, co tady Fialova vláda působí, je dána jenom tím, že vy jste Pirátům dali do kožichu, dali jste jim na frak a Petr Fiala se jich zbavil jenom z toho důvodu, že vlastně získali 3 mandáty místo 99, které měli předtím. Jste to vy, kdo tohle může změnit, a věřte mi, že pokud ta koalice Spolu a vlastně celá ta pětikoalice, lidé od Pirátů, od STANu, neuspějí ve druhém kole senátních voleb,
tak to bude další rána do té jejich potápějící se bárky, která už snad konečně půjde ke dnu. Kdyby Fiala chtěl odvolat Bartoše kvůli spackané digitalizaci stavebního řízení, tak to udělal dávno. Udělal to už v červenci, protože všichni věděli, že ten systém je totálně neopravitelný a že pravděpodobně bude nezbytné jej vypnout a naprogramovat znovu. Já jsem o tom mluvil mnohokrát ve svém vysílání. Všichni, kdo mě sledujete, tak to moc dobře víte. Takže tím důvodem, proč se Fiala zbavil Pirátů jako lepry, není to, že Bartoš spackal digitalizaci, to už jsme věděli dávno. Je to fakt, že prostě Piráti se ukázali, že už jsou naprosto nulovým přínosem a že jste jim ve volbách vystavili stopku a jak už jsem napsal, v podstatě literárně řečeno jste je pověsili na ráhno a definitivně snad ukončili působení téhleté nešťastné strany na naší politické scéně. Co tedy teď ve druhém kole? Já jsem byl podpořit dnes v Prostějově Pavla Dopitu, kandidáta SPD, který se dostal do druhého kola, skvělého člověka, pořádá tam právě v Prostějově pochody za mír, za svobodu slova. Byla tam Maja Šabinská, která v podstatě byla terčem, to je nesmyslné persekuce, za to, že si dovolila kritizovat vládu. Tihle lidé tam opravdu na Prostějovsku odvádí fantastickou práci. Já bych chtěl všechny z Prostějova moc poprosit, požádat, jděte prosím volit Pavla Dopitu zítra a pozítří. Nedostanete lístky do svých schránek, upozorňuji na to. Ve druhém kole senátní voleb prostě nechodí lístky, musíte si je vyzvednout v těch volebních místnostech. Každý jeden hlas se bude počítat. Já očekávám rekordně nízkou volební účast, pod 15%. To znamená, ten jeden hlas váš bude mít obrovskou váhu, daleko větší než v jakýchkoliv jiných volbách. Ale to, co chci hovořit dál, a proč jsem hovořil o tom spojení. Já si z tohoto místa, bez ohledu na to, co kde mezi námi bylo nebo je, já už prostě skutečně nehodlám bojovat na té opoziční scéně, říkám to už několik měsíců, takže z tohoto pohledu otevřeně chci podpořit Jaroslava Komínka na Chomutovsku. Je to kandidát Stačilo, ovšem je to kandidát, který je poctivým člověkem, pracovitým člověkem, který tam jde proti Přemyslu Rabasovi, což je kandidát toho nesmyslného hnutí SEN 21 Václava Lásky. K tomu se vyjádřím v neděli. ten teď není podstatný. A byl bych moc rád, kdybyste podpořili Jardu Komínka na Chomutovsku. Já zítra dám fotku, která se mně obrovsky líbí, protože jsme natáčeli video, kde vedle kandidáta Stačilo byl kandidát Trikolory Jirka Smetana, poslanec SPD Jarda Foldyna a já. SPD, Trikolora, pro a Stačilo na jedné fotce. Není pravda, že se neumíme spojit. Umíme se spojit. Neposlouchejte všechny ty rozeštvávače. V momentě, kdy potřebujeme se navzájem podpořit, my to dokážeme. A věřte mi, že pro nás priorita je zastavení pětikoaliční vlády a nikoli už nějaké politikaření mezi sebou. To znamená, teď tady z tohoto místa vás žádám, jděte prosím podpořit na Chomutovsku Jardu Komínka, protože jestli tam budete mít znovu Rabase, kterého Chomutov absolutně nezajímá, člověka, který má prostě pirátské zelené založení, tak já to chápu v Praze, ale v Chomutově to snad jako nedopustíte. Takže moc prosím Chomutováky, aby šli k volbám. A výslovně také chci podpořit Jana Schillera z Hnutí ANO na Teplicku, který kandiduje proti Hanzovi z ODS, což je člověk, který si hraje na nástupce Kubery, ale má k němu daleko a naopak hlasuje pro všechny ty nesmysly z dílny pětikoaliční vlády. Takže tady z toho místa samozřejmě ze srdce podporuji Pavla Dopitu, protože to je nominant našeho koaličního partnera SPD, se kterým jsme udělali skvělý výsledek v rámci krajských voleb. A měl bych obrovskou radost, kdyby to Pavlovi Dopitovi vyšlo. To, že v podstatě v tom prvním kole výrazně prohrál, je úplně nepodstatné, protože teď se začíná od znova a bude jenom záležet, kolik z vás přijde k těm volbám. Když vy se zvednete a půjdete, tak to, co jsme dokázali přes Piráty společnou silou, tím, že v podstatě jste jim vystavili stopku a ta vláda se zatřásla ve svých základech, tak můžeme udělat i teď. Takže prosím Pavla Dopitu na Prostějovsku, Jardu Komínka z Hnutí Stačilo na Chomutovsku, Jana Schillera z Hnutí ANO
na Teplicku a ve všech ostatních obvodech volte proti pětikoalici. Čím méně lidí z pětikoalice se dostane do Senátu, tím větší oni budou mít problém a ta vláda bude blíže ke svému pádu. Moc vás o to prosím, už mě mnoho lidí dneska posílalo přání a v Prostějově mě gratulovali k zítřejším narozeninám. Já za to moc děkuju, moc si to vážím a tím nejkrásnějším dárkem pro mě, pokud máte chuť mi něco dát, je prosím to, že půjdete k volebním urnám a dáte hlas těmto kandidátům, zejména těm třem, kteří mají skutečně mou výslovnou podporu a zbytku ve všech případech těch, kteří jdou proti té pětikoalici a proti těm progresivně liberálním kandidátům, kteří v tom Senátu budou prosazovat Istanbulskou mluvu, budou prosazovat LGBTQ indoktrinaci, budou prosazovat prostě všechny další věci, jako je migrace, jako je Green Deal, jako je podpora, vojenská podpora Ukrajiny a tak dále, mohl bych pokračovat. Takže pokud můžete, prosím, sdílejte tohle video, ať se dostane k co největšímu počtu vašich přátel v těch jednotlivých senátních obvodech, protože nevolí celá Česká republika, volí pouze třetina, 27 senátních obvodů, každé dva roky se Senát obměňuje z jedné třetiny, takže 27 obvodech volí ti lidé a já budu moc rád, když tohle video budete sdílet, ať se dostane ke všem lidem, kteří už mají dost pětikoaliční vlády a vidí, že jsme schopni se spojit, že prostě všechny ty rozpory já v tuhle tu chvíli absolutně dávám stranou a vyslovuju plnou podporu senátním kandidátům ze stran opozice, kteří prostě budou zastavovat tu hrůzovládu pětikoaliční sebranky. Takže doufám, že to zvládneme a věřte mi, že nic nezamává tou vládou jako váš hlas ve volbách. Přijďte prosím zítra a pozítří, pátek a sobota, do druhého kola senátních voleb. Každý jeden hlas má obrovitánskou důležitost a pojďme dostat Pavla Dopitu, Jardu Komínka, Jana Schillera, ale všechny další kandidáty opozičních stran do Senátu, ať ten Senát konečně rozhoduje podle toho, co je zájmem České republiky a nikoliv podle zájmu Bruselu, Washingtonu a Kyjeva. Moc vám děkuju za vaši podporu. Dneska v Prostějově byla nádherná atmosféra, krásné zaplněné náměstí, skvělí lidé a já doufám, že to zvládneme společně a že konečně tahle vláda skončí někde na dně Atlantiku, tady korábka, která už teď povážlivě nabírá vodu a my ji můžeme definitivně zítra a pozítří potopit. Je to jenom na vás, my můžeme makat, jak chceme, ale vaše hlasy rozhodují. A věřte mi, že kdybychom dneska seděli ve vládě my, tak lidé z oblasti Jesenická mají naši plnou podporu, mají naši plnou pozornost a ne, že prostě budeme jezdit tady do New Yorku, budeme se tam fotit v lakýrkách a reálně jim nepomůžeme vůbec nějak. Děkujeme vám moc krát, držte se a hlavně prosím, přijďte zítra a pozítří k volbám. Hezký den a hodně štěstí, šťastnou ruku u vole.